Malý divadelní soubor. Díky tomu. Mluví. Přátelé, co jsem říkal? Kdo to říkal? Já jsem to říkal. Má sice úspěch u publika, ale zároveň i potíže. Moc úředníků se letos porodilo. Bude potřeba víc kanceláří a méně divadel. S nadřízenými orgány. To je děs. To je zajímavé, to jsem ještě nevěděl. Aby to nebylo dneska bez diváku. Vy teda něj deku nebo ho zabiju. Nejistá sezóna. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.